Takže pojďme uvítat druhýho hosta. Náš druhý host je Honza Malach. Ty holky, jak se urvaly. Viděli jste někdo, jak si podává ruku Donald Trump? Že Honza Malach je to elitní český MMA fighter, nebo je zápasník, jezdí vlastně se připravovat do Ameriky, do USA, trénuje tam s největšíma hvězdama a je to jeden z největších talentů a úspěšných fighterů tady v České republice. Tak. Tak já vás zdravím. Jenom na začátek bych chtěl říct, že jsem nikdy nebyl talentovaný, bohužel, ale že jsem si to musel odmakat. Nechci, aby to znělo jako nějaký klišé, ale je to pravda, bohužel. Já ze začátku, když jsem začínal, já jsem začínal na klasickém boxu, pak kickboxu a to nikdy nebyla žádná sláva. Ale když se na to jakoby vzpomenu jako zpětně, tak všichni ty kluci, co byli dobrý, když já jsem byl špatnej, tak teďka jsem o nich už ani neslyšel, takže asi jsou špatný. Oni teďka. Jo, takže jsem chtěl říct jenom, že... Já jenom fotím ten rozdíl, víš? Fotíš rozdíl. Promiň. To talentovaný, proto jsem vám opravil, jakože jsem tam smazal. Sorry, takže netalentovaný fighter. Vydřený to je, vydřený. Já jenom otázku na úvod, vím, že, je blbá, ale já to sám úplně nemám v tom jasno, možná někdo i z vás. Co to vlastně je MMA? To je zkrátka 3 slov, Mixed Martial Arts, a to jsou smíšený bojový umění. Ve zkratce je to víceméně takový 10 boj, těch bojových sportů. Máte tam box, kickbox, řecko-římský zápas, judo, všechno to je smíchaný dohromady. Jakoby skrz celý svět panuje taková fáma, že tam nejsou pravidla v té kleci, což ale vůbec není pravda. Nesmí se třeba, když je člověk, 3bodový pravidlo takzvaný, že když člověk buď to klečí na zemi, nebudu vás mátit, kluci, když klečí na zemi nebo když se 3 bodama prostě dotýká země, tak se nemůže kopat do hlavy. Tím pádem se zabrání, jakože takový typ, když, postav se. Jo, tím pádem se zabrání takovým těm největším úrazům, protože předkloň se trošku, dotkni se země. Tady to je to 3bodové pravidlo, jo? Teď už má 3 body. Koleno, 1 špička, chodidlo, tady už ho nemůžu kopat do hlavy, protože když tam docházelo k těm největším úrazům, jo? Protože když se ten člověk rozeběhl a dal mu penaltu, tak to asi není nic příjemného. Tak tyhle věci se nemůžou dělat. A pak se samozřejmě nemůže píchat do očí a takový ty... No, kopa do rozkroku a takovéhle ty věci. Já jsem četl, že MMA vlastně to už někde vzniklo, dělal se na olympiádech ještě ve starověkém Řecku. Tak. A že tam to končilo tím, že normálně se dloubali do očí, kopali se do koulí a končilo to po několika hodinách, jakoby, že někdo vždycky, nebo většinou umřel. Takže, tak teď už je to lepší. Teď už to je pohodička, ne? Jako 3x5 minut, tak... 3x5 minut a pohoda. Tancovačka a pak konec. Hele, ještě teda jenom teďka, jak jsi mě tady předváděl, já jsem předváděl teda, tak jak to stíháš jako vnímat, že mám jako ruku, nohu, tohle, tak teď nemůžu kopat, pak můžu zase, tak nebo pak právě z toho vznikají takový sportný situace, že se to musí přehrát zpátky na videu, ale záleží to vždycky na tom rozhodčím, jak on to rozhodne, no, jakoby. To je takový těžký, on ti třeba vstává, tobě letí ta noha, pak to dopadne a... Takže ty ho normálně do té hlavy kopneš a je to vlastně na rozhodčím, jestli to je špatně nebo ne. Ne, tak ty primárně ho nechceš kopnout do té hlavy, když má ty 3 body na zemi, že jo? Ale když vstává třeba, tak to tam pustíš. Ne, jsou to takové sportní situace. Ale ještě, abych se vrátil, je to prostě 10 boj těch bojových sportů a jsou tam obsaženy všechny tyhle složky a je hrozně těžký to všechno zvládat, ve všem být aspoň průměrnej. Říká se, když se ve všem průměrnej, tak se pak super MMA zápasní. Mně se třeba, když jsem přišel z boxu a z kickboxu, tak mě třeba vadí se válet na zemi. Jo, přijde mi to teplý mimochodem, ale jako tak mě to vadí. Jo, a pak takový ty judisti a říkají, Malach, to hodíme na zem, máme hotovo, no. Takže jakoby mně stačí nenechat se hodit na zem a pak to je v pohodě. Já jsem právě, možná si můžeme ukázat nějaký fotky, tady o tom mluvíš, tady třeba, tohle to jako je tvoje parketa, jo? Jako ne na zemi, kopneš prostě kolenem. Hele, dva body, takže v pohodě, jsou tam dva body. Dva body, nohy. A kopni ho. Tam můžu kopat, kam chci. Hele, mě jenom zajímá, tady v tom momentě, co se ti honí hlavou, jako já ho zabiju? Nebo... Nic. Jako, nic. Jako ten pán, já nevím, kdo to je, jo, já se omlouvám, ale ten pán na to prostě kouká jak do ledničky, jo. Ale fakt jak do ledničky, když tam nic není, jo. No co, jak to, že tam nic není, ale já jsem chtěl jenom říct, že v tom zápase je to všechno tak rychlý, že víceméně vy jenom reagujete na to, že ten pohyb, že ten soupeř se pohne třeba směrem k vám, nebo že se mu pohnou ramena, pohnou pánve. Vy nevíte, nejde vidět, jaký úder on vyhodí. Jako samozřejmě vidím, že to bude direkt, že to bude přímka, nebo že to bude hák, ale až na poslední chvíli. Tady vidím já on, že se třeba předklonil, nebo že právě mě chtěl hodit na zem, tak se sehnul. A to jsou takové věci instinktivní, na které musíš zareagovat a musíš to mít naučený. Hele Honzo, když tohle z toho koleno jako pořádně trefíš, jakože to fakt sedne na ten rypák, tak to jako z toho rypáku už je jako úplně jako to musí... Viděl jsem teďka, nevím, jestli někdo znáte Carlose Vémolu, byl to první UFC zápasník, český UFC zápasník, tak on nás vzal pár let zpátky na soustředko do London Shoot Fighters, to je dobrý londýnský klub, a tam trénuje Michael Page. Hrozně rád skáče ty naskočený kolena, měl teďka na Bellatoru zápas. Počkej, co to je za větu? Hrozně rád skáče na naskočený kolena? Hrozně rád skáče naskočený kolena. Ne na naskočený kolena, ale naskočený kolena. Tohle to se říká naskočený koleno. Tohle rád dělá, to co dělá Honza. Tohle rád dělá. Já myslím, že to rád dostává, mi to nedávalo smysl. Ne, kdyby to rád dostával, tak je úchyl. Tak no. Jako, ale on je hrozně rád skáče. Kde je on za mašína mimochodem? Jo. Protože zrovna teďka vzpomněl. Jestli uchyl na tohle, tak to jsi dobrý teda. No, jenom abych to dořekl, tak právě on zareagoval na to, že nějaký Brazilec ho chtěl hodit. On zrovna vyskočil to naskočený koleno a nechápu, jak to ten Brazilec mohl přežít, protože měl třeba, když se podíváte z profilu, tak asi takhle moc promáčklou lebku dovnitř. A měl, já nevím, asi 60 roztříštěný, to měl asi na 60 kousků, tu lebku, a nějak mu to dali dohromady a přežil, no. Já si v tuhle chvíli říkám, jako proč to ty lidi dělají teda, jakože... No, ono, tenhle příklad, co ti třeba jsem říkal, tak je jeden jakoby z mála. Když třeba vidíš lidi, co jezdí na motorkách, na kroskách, i v blbým fotbalu jako se může stát, že si třeba bouchneš jako o ty čubranky nebo takovýhle věci, ale jako fakt. A tak... Ale i v hokeji, jako hrozně se to může stát a já si myslím, že co se týče těch zranění, tak je to hrozně vyrovnaný, hrozně. Ta percentuální, jako ten podíl na tom, k tomu, když nastupuješ do zápasu, a ta pravděpodobnost toho zranění, no. Hele, ty to asi bereš takhle správně, jo, to je obdivuhodný, ale no. Jako zvenčí, opticky, to zdá úplně jako naopak. Teda. Opticky, já vám ještě jednou chci říct, že to MMA jako klec a takovýhle teče tam krev, tak box je o dost nebezpečnější sport, protože já teď zase nechci, aby jsme tady měli z toho nějakou přednášku v obojových sportech nudnou, ale v tom boxu, tam kam dosáhnete rukou, když natáhnete ruku, když dáte úder, tak tomu se říká úderová vzdálenost. A v tom boxu tam se nikam neschováte, tam maximálně můžete zaklinčovat, jak Kličko, který to dělá úplně s oblibou, že zkrátíte vzdálenost, čekáte, až vás rozhodčí roztrhne, ale to je jediné jako místo, kde se dá schovat. Jinak v tom boxu jste furt na té plné úderové vzdálenosti, tam furt lítají, jakoby i když to jsou tlustší rukavice než v MMA, tak ten tlak jako na tu hlavu je tam furt hrozně velký. A v tom MMA, jak tam jsou všechny ty složky toho, takový to judo, ten řecko-římský zápas, tak tam se na chvíli aspoň schováte trošku a dá se tam právě prát na zemi, kde tolik až třeba nepadají údery, jo. Že vás tam někdo bouchne loktem do hlavy a rozsekne vám obočí, to zase jakoby tolik nebolí. Ne fakt, ale jako je tam krev. Je tam krev a už to zase vypadá hrozně, ale furt si myslím, že ten box je o dost tvrdší. Dá se zápasením uživit v dnešní době? Tam jsme se zrovna bavili, to je hrozně jakoby složitá otázka, protože já třeba jo. Není to fotbal, není to hokej, já jsem přesně říkal, že se budu opakovat. Není to fotbal, není to hokej, že za váma někdo přijde, tady máš smlouvu a je o tebe jakoby postaráno. Sponzory má klub, ty se o to vůbec nemusíš starat, jenom hraj. Takhle to vůbec není, ty se musíš sehnat sponzory, všechno sám a to já umím prostě a pak seš v pohodě, že jo. Pak jsou samozřejmě lidi, který neumí mluvit, neumí ty sponzory oslovit a nezajímají je, ani nejsou ničím zajímaví a prostě nic nemají, jsou chudí a je to jejich vina. A mě jich není líto. To je bomba, velký potlesk. Ale Honzo, jak se ti to podařilo, že jsi tomu tak zajímavý pro ty sponzory, nebo že tě tolik platí, že máš jakoby na tu přípravu s těma největšíma hvězdama a tak? Já nevím, jako já si myslím, že stačí být prostě slušnej ke každému, ne fakt, a ono se ti vrátí. Kavalír, jo, mimochodem. Jak to koresponduje s tím, jako když někomu rozkopreš hlavu takhle a jako... Slušnej, jako, tak nebo na chvíli nemůžeš být slušnej, ale já prostě nevím, jak to dělám, musíš být sám sebou a fakt jako ta slušnost je umět vždycky na prvním místě, jo. Nikdy se nemůžeš nikomu vtírat, pak je to špatný, no. Vždycky se s těma lidma musíš nějak přirozeně seznámit. Normálně paradoxně to MMA, když jdete na západ, z vašeho pohledu tam, tak, dobrý, co? Dobrý. Tak to MMA je tam o hodně vyspělejší, jo. V Americe, v Anglii je o dost vyspělejší. Ale třeba pak se podíváte na kluky, se kterými tam já trénuju, Jeremy Stevens, 24 zápasů v UFCčku, nejdýl zápasící zápasník aktuálně, jakoby, no, historicky, co byl v UFCčku. A ještě vysvětlit, co je UFCčko, nevím, jestli to UFC je ta nejvyšší liga MMA, to je něco jako NBA, NHL a takhle. Tak ten Amík tam má nejvíc zápasů a jezdí starým Mercedesem z roku 95, nej to hipster, nebo něco takového, normálně jako starým Mercedesem z roku 95, nemá skoro vůbec nic. A pak jedeš tamhle M1, kde mi nabízeli taky zápas v Rusku. Jenom promiň ještě k tomu autu, ty jezdíš tímhle teda? Frajer. No tím tam jezdíme já, že jo. A oni se mě ptají, jseš v UFCčku? A já říkám, no nejsem, no. A mám tam toho Mercedesa a toho Mustanga. To je dobrý. Tak on prostě chudák nemá prachy a pak Jouda víceméně, jenom co se zná ten prezident teďka nevím jakýho státu, to je jedno, ale nějaký prostě oligarcha, prezident, tak s těma se znají v tom Rusku zase, protože ty zase hrozně podporují ty bojové sporty v Rusku, i v Polsku, to tam je hodně propojený s podnikatelema a tam kluci, co třeba vůbec nemají šanci se dostat do UFCčka, zápasy v té M1, což je ta nejlepší ruská, kde mi taky nabízeli zápas, tak tam jezdí lambem a takovýhle věci a mají se 10krát líp jak lidi, co jsou v UFCčku, takže prostě je to hrozně těžký. UFC ještě neznamená, že máš peníze. Ten zápas má prostě 3x5 minut, no. Ale ty se na to připravuješ třeba půl roku, ne? Nebo čtvrt roku? Nebo třeba čtvrt roku a v tom je to MMA hrozně těžký, že se připravuješ, investuješ do toho hrozně peněz a pak třeba se jednou spadne na zem, jenom, on tě tam chytne do nějaký páky a za 15 vteřin je konec. Ale já mám ještě k té přípravě. Co to znamená připravovat se půl roku? Co to obnáší taková příprava? Je mi jasný tréninky, ale co kolem těch tréninků? Strava, tyhle ty věci? Hele, tak hlavně úplně nejdůležitější část přípravy, nebo konec víceméně, je, že 14 dní po zápase jenom žeru. To je jedna část přípravy. Cože? Jenom jim. Jenom žeru. Tak takhle se připravuje hromada lidí, ale... Ne, počkej, 14. Počkej. Říkal jsi po zápase? Po zápase. No, jenom jim, protože... Celý to držení, to já hrozně rád jim a nerad držím jako diety, když musím, protože teďka, a to jsem ještě docela hubený, mám 85 kg a chodím 70, jo, takže si to představte, že jako to je nic moc a... Počkej, chápu to dobře, že ty musíš teďka do nějakého období zhubnout 15 kg. Na 15 kg ještě dobrý, ale minule jsem schazoval na jiný zápas, než na tenhle jsem schazoval z 93 na 70, no, jsem schazoval. Za jak dlouhý období? Já nevím, třeba za ty 3 měsíce, no, ale... Za ty 3 měsíce, ono je to hrozně těžký v tom, že za ty 3 měsíce se dostaneš na nějakou... Holky začaly poslouchat najednou, že jo? Což je. Holky, nemá to pro vás jako dobrý konec, protože to je jo na konci, to je jenom zavodnění, odvodnění, pak se zase napiješ a je to zase pryč, takže na fotku jako na Instagram, tak jako jo, no, ale... No, takže tady prostě dachal, no, jako... Tohle je masakr. Pozor, to je jeden a ten samý člověk. Jako. To jsem já, no, humus. Tady máš teda kolik? Tady máš teďka kolik? To je 70, no. 70,8, no, je ta hranice TT. A jsem chtěl říct, že když normálně trénuješ, tak spadnu třeba na 8,3, 8,4 a zbytek už je to musíš, že sesekáš ty poslední 2 týdny, sesekáš sacharidy úplně na nulu. Aby se to pochopili, tak to vážení je den před tím zápasem. Takže já když ten den v pátek, když budem brát, že zápas je v sobotu, když já v pátek navážím 70, tak o to víc, co naberu, tak o to víc je to moje výhoda zpátky. Takže já když za poslední týden vyschazuju na sacharidech, jenomže se sekám sacharidy, odvodním se a takhle, nechci tady popisovat celý ten proces, udělám na tom 11-12 kg za ten týden, tím jojem, že to pak po pátku se dopiju a naberu zpátky aspoň trošku síly, tak já ten mám o 10 až o 11 kg víc za ten den. Že se dovodníš, víš, zpátky. A je to hrozný, je to fakt na ledviny. Já tenhle sport už pomalu bych nejradši skončil kvůli tomu, že už prostě si nechci ničit zdraví. To jsem se tě právě zeptat, kvůli ale je to hrozně těžký. Třeba Patrik Insloupe je super kluk, co je právě trenér toho juboxe, jak jsem s ním prohrál. Zápasí v ACB, v té ruské organizaci, ale já když tam prostě s ním přijedu na trénink, on je o váhu vejš, 77, jo. Já chodím 70, on chodí 77 a schazuje třeba ze 105 kilo. A je to prostě tak nastavený, že prostě já nemůžu jít tu 75, protože tam budou ještě větší, teda 77, protože tam budou ještě větší lidi. Takže prostě už se to nějak řeší, pár lidí i zemřelo na to schazování. Ale on to tak mě napadá teda, co je MMA důchod, když tak řeknu. Dokolika až aktivně můžeš jako fakt? Hele, v UFCčku je teďka jeden, co zápasil o titul ve 45. To záleží to na lifestylu, záleží to na tom, jaký ten člověk má styl. Já jsem třeba takový docela pohyblivý, víceméně ty lidi trefuju a nesnažím se být trefenej, ale pak jsou ty lidi, kteří jdou prostě jenom dopředu a já právě proto nesnážím Rockyho, ten nejhorší film, protože to je o tupcovi, co jenom chodí dopředu a dělá Adrian! Jako, no a pak tyhle lidi samozřejmě mají důchod v 26, že jo, to je jasný, že jo, protože si pak slintají na triko, no. To je těžký. Co tam máme dál? Hele! Pikošky! Pikošky! Jestli kluci chcete, tak já vám můžu napsat pár jakoby vět, kterýma můžete uvádět ty pikošky. Jako třeba. Tak jsem si tady na papír narýsoval pár otázek. No tak. Honzo, mě zajímalo pikoška číslo 1, jo. Ty jsi takhle, umíš si představit, že když dostáváš jako do držky při tom zápase, že to jako dost bolí, ale asi nebrečíš, ne? Tak mě zajímá, jestli tě, jako co tě rozbrečilo třeba naposled, když koukáš třeba na ordinaci v Růžové zahradě, nebo na ulici, nebo co tě rozbrečí? No tak rozbrečel mě určitě, že Ben skončil v ordinaci, mi bylo líto. Co, ještě jednou? Že Ben skončil v ordinaci, Kristoval, mi bylo líto. Jsem brečel. Já taky. Ne, ale... Fakt jste brečel, jo, někdo tam, jste dobrý. Já jsem bulal. Já nevím, asi možná kvůli psovi naposledy, jestli jsem brečel. Kvůli Labradorovi. No. Ne, tak pojďme další otázku. Hele, co nejhnusnější, jo? Pája tady bude rozhánět vidlema ty holky, podle mě, jako po show. Rozumím. OK, tak super. A co je největší úspěch? Dosavadně. Největší úspěch je asi, že jsem svobodný, že nemusím být... Už nebude odhánět vidlema. Honza Malach tady v první řadě má přítelkyni, takže to bude jako... Že jsem svobodný člověk. Že nemám žádnýho šéfa, který by mi říkal, kam můžu jet, kam nemůžu jet a tedy. To beru jako největší úspěch. Super. Já mám ještě poslední, jo, teda to bylo, není to úplně z mý hlavy, ale slíbil jsem, že se zeptám. Ale nenutím tě do toho, jestli si sundáš triko a ukážeš nám svaly. Ale já nemám svaly, jako to si ten... Já fakt nemám svaly. Ne, to... Já jo. Taková moje věta, ne? Jo. Ne, já bych vám chtěl jenom říct, že v tom MMA ty svaly hrozně překážejí, hrozně. Svaly berou kyslík, ty potřebuješ mít kyslík na 3x5 minut a ty svaly tam jsou úplně k ničemu. Jo, že to tělo si udrží nějaký svaly, furt to berte, že tam musíte házet s lidma, zvedat se a takhle, takže to tělo si nějaký svaly prostě udrží. Ale... Tak to mám dobrý základ teda, jako začít. Máš dobrý základ, na tu fízu, jo. Máš fízu, kouříš? Ale nekouřím. Tak aspoň něco, nějaký začátek dobrý, jako no. Třeba na té váze, jo. Na té váze, jak třeba když už ti chybí posledních 100-200 gramů, tak už si sundáváš i trenky, že jo, dolů. Samozřejmě, že před tebe dají ručník, ne. A teď občas vidím, jak všichni přes ten ručník se snaží jako vidět, ne, nebo něco, jako že se zvedají. třeba úplně o ničem, si představ, že jako odvodníš 10 kg a nemáš v sobě žádnou vodu, jako jo. Tak jako by mě zajímalo, jako, co tam hledají, jako ne, třeba. Takže... Hele, konečně držíme téma pikošky, to je super. Jo! Jsme v tom konečně, jako. No, no. Hele, ještě nám řekni úplně fakt jako na závěr, aby jsme nemluvili o té minulosti. Co tě čeká do budoucna? Na čem teďka, na co se připravuješ, na čem makáš? No, já jsem si dal volno, protože jak už jsem to říkal, tak jsem od 16 už to dělám, já jsem takový jakž takž, trošku už si potřebuji dát pauzu. Už to dělám 9-10 let, tak si dám 2-3 měsíce pauzu a pak zase někam odletím, nějaký zápasy naplánuju, nejspíš půjdu vo váhu vejš, protože naposled jsem musel jít, bolely mě ledviny, šel jsem na jedny kapačky, všechno před tím zápasem v ten pátek, na jedny kapačky, ráno na druhý kapačky a pak až teprve zápas a jako vůbec není zdravý, vůbec už nechci chodit tu 70. Radši naberu nějaký svaly a budu chodit 77, abych se tam vlešel. Dobře děláš, to byl, dámy a pánové, fantastický Honza Malach. Děkuju.